Už pravidelně se stává, že Václavské náměstí mohou navštívit všichni lidé bez aut. Samozřejmě i my jsme se pěšky vypravili podívat, jak to v centru naší metropole vypadá. První neděli v měsíci, což znamená, že je Václavské náměstí bez aut, jako každou první neděli v měsíci od 8 hodin ráno do 18 hodin do podvečer. A návštěvníci metropole, kteří sem přijdou s dětma, tak tady mají různý vyžití. Jsou tady prohlídky každý 2 hodiny po Václavském náměstí. Pro děti je k využití tady skákací dětský hrad a vozítka čtyřkolky. Samozřejmě někteří lidi to vnímají pozitivně a někteří negativně, ale my jsme neomezili takovýto provoz na dobu zásobování anebo pro hotelový hosty, to samozřejmě omezený není. A jak jsou s Václavákem bez aut spokojení kolem jdoucí? Je tady klid a mělo by to být nejenom den. Myslíte si, že by bylo dobré do budoucna, kdyby celé Václavské náměstí bylo uzavřeno? Bylo by to dobré. Spokojená moc, protože jsem tady s dětma školníma a můžeme se tedy věnovat tomu, že se koukáme kolem sebe a nemusím hlídat ještě, že jim můžu tady vyprávět, co kde si můžou vyfotografovat. Povídáme si tady to, o čem jsme se učili v dějepise a nemusím se o nic starat. Lidi by se líp pohybovali, pro kola, dejme tomu, by mohla tady být nějaká jako stezka, ale ty auta, bylo by to čistější a bylo by to klid. Spodek Václavského náměstí je již pěší zónou, ale hořejší část zatím ne, ale do budoucna možné to je. Další akce Václavák bez aut bude opět první neděli v měsíci.